Většina žen ve věku mezi 13 a 60 má pocit, že být přistižena doma bez schůzky, obzvláště v pátek nebo v sobotu večer, je věc stejně ostudná jako tlusté nohy. Chovala jsem ve svém nitru stejně pošetilé přesvědčení. Proto jsem dneska, když se mi už zahojily staré jizvy, skutečně vděčná své sestřičce Mary, která se rozhodla, že kromě toho, že mě učiní finančně nezávislou, mě také použije jako zkušební terén pro nápadníky.